A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vlastina Svátková. Vlastina Svátková je zejména herečka, ale nejen herečka. Vy taky děláte šperky, že jo? Taky. A taky píšete? Taky píšu. Teda tak, on píše dneska každý, ale vy píšete blogy nějaký nebo něco? Blogy už ne, už ale... Ne. Knížky jste vydala? A ty se stal bestseller, takže si myslím, že to úplně není tak strašný. Z který? Prostor pro duši. Prostor pro duši? Já ji teda nečet, se omlouvám. Nevadí. A jenom tak stručně... No, možná to vypadá jako ezoterická knížka, ale je to vlastně absolutně neezoterická knížka o mém šíleném životě. O vašem šíleném životě? A čím je šílený? No, staly se mi různé těžké věci, které byly vlastně i srandovní, i smutné. Ale vypadáte tak spokojeně jako... Naštěstí jsem se z toho všeho dostala. A jenom tak namátkou pár těch hrůz? Takže kde bych začala? Tak, No vemte to od nějaký takový středně hrozný, aby jsme hned nevomdleli. Začala jsem recitovat na pohřbech, potom jsem... Takhle, počkejte. Vlastina, můžu vám říkat Vlastina? Mně to přijde, že to je jako přezdívka, ale to je vaše jméno. Já to mám tak nejradši, no. Jo. Takhle, vy jste recitovala na pohřbech, jak si ale s tím, že si to přáli ty lidi, co dělali ty pohřby, nebo jste tam přišla a začala jste jim... do toho recitovat. To ne. Ne, jako bylo to... byla to... moje první brigáda, za kterou jsem jako dostala, ano, na střední škole, kdy přišel do naší třídy pan z úřadu a zeptal se, jestli by někdo náhodou o to neměl zájem a mě okamžitě vystřelila ruka, to jako jsem strašně... No, tak to nebyla hrůza, to byla vaše volba. No, hrůza to byla až následně, kdy já jsem stála v té přípravně s tím neboštíkem a... ty hrobníci ho upravovali, česali, říkali si u toho ty vtipy a já jsem se občas zasmála, tak to jsem si říkala, že to je teda jako ode mě. No tam hnusný. Je ten český laskavý humor, víte? To byli Slováci. No ale, tak to naopak bylo docela pro vás zajímavý poznávání takového. Je to dobrá historka teďka. Odvrácenýho světa, no. Ale to jste si sama vybrala, no tak je to zajímavý určitě. Kolik jste toho absolvovala? V těch pohřbů? Tak jako, myslím, zhruba jenom. Jestli jich bylo 5 nebo 20. 10. Pak už jsem bohužel šla na vysokou školu a skončila jsem. Proč bohužel? Tak to bylo, jako, tam to možná bude, vy říkáte, bohužel jsem šla na vysokou školu, bylo dobře, ne? Protože jsem nechtěla jít na tuhle vysokou školu, studovala jsem pedagogiku a... A proč jste na ní šla, když jste ji nechtěla studovat? Protože jsem musela. Jak to? No, protože maminka řekla, že když nepůjdeš na vysokou školu, tak se ani domů nevracej. A mě říkali, ať se doma ostříhám, a nikdy jsem se neostříhal. Aha, a to jo, dobře. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jste měl dlouhý vlasy, ale... Dlouhý, no. Kdyby mě to říkali v tomhle stavu, tak bych musel vzít rodiče na léčení někam, ale ne, já měl dlouhý vlasy právě a taky se mě neposlech, no tak to jako... Jo, tak já jsem byla taková poslušná holčička, no. Takže jste šla studovat něco, co jste nechtěla. Ano. No a tak dobře, tak... No a v tom období jsem se potýkala s poruchama příjmu potravy, že mi kluk řekl, že mám velký zadek a já jsem se vyděsila, že mě nebude mít rád a v 16 jsem začala hubnout a pak zvracet. Počkejte, a on vám řekl, že máte velký zadek. No, já jsem zrovna jedla takovou velkou pizzu, protože jsem milovala vždycky jídlo. Ano. A on mi řekl, že jsi jako hezká holka, ale máš velkou prdel. A počkejte, to vám řekl uprostřed toho, co jste jedla tu pizzu? Ano. A tak já jsem ji dojedla ještě. Jste si řekla, to už mě nezachrání. Zaplatila jsem si, tak ji dojím. A potom hned od druhého dne jsem začala extrémně cvičit aerobik. A s ním jste byla dál v tom? Vztahu nějakou? Chviličku. To ale to byl jako divný partner, ne? Tak v 16, co chcete odžít? Já vím, no, že jste to taky brala tak vážně. Jste mu měla říct, ty nevíš ještě, co je pěkný. Já jsem si v 16 myslela, že to je na celý život. Aha. No ale pak jste trpěla bulimií nebo čím, že jo? Ano, ano, chvilku. 7 let. 7 let. Vy máte ty termíny trošku zpřázený proti tomu, jaké mám já. To říká to i můj muž. A muže máte, tak je to dobrý. Muže naštěstí už mám sice druhého, ale... No a to. Kdo hledá, najde, ale...
Vy jste měla 7 let bulimii. Mm-hmm. A bulimie to je taková porucha jako přijímání potravy? Nebo... No, ale mentální hlavně. Mentální. Jak se to projevuje? Ta nemoc? No. Nebo jak si to... Opravdu jak extrémní případ, že vyhledáváte samotu, abyste mohli večer do večerky nakoupit si všechny ty prasárny, které normálně jako nejíte a všechny to najednou sníst a potom je vám tak zle, že to vy zvracíte a vy se cítíte vlastně... A kromě toho zvracení to vypadá, že mám bulimii. Já dokonce jí mám veřejně. Já nečekám na samotu, já tam jdu a naberu to a před zrakama všech to sežeru. Teď už nedržím diety. Teď už je to dobrý. Nezvracím. Jo. Naštěstí. Tak to už z toho jste se pak dostala a pomáhali vám doktoři taky? Ne. Ne, sama? Já jsem se z toho dostala tak, že jsem zjistila, že čekám prvního syna. A když jsem zjistila, že čekám prvního syna, tak mi tak nějak jako v hlavě docvaklo, že už to není jenom o mně, ale ubližovala bych i miminku. Aha, čili to byl ten zásadní. Mm-hmm. No a někde jsem čet o vás, že ten váš manžel současný, zatím poslední, zatím. že on je jako puntička, že ano, je to váš protipol, vy říkáte, jo? Je. A čemu vy říkáte puntičkař? No, jako jestli nejste příliš rozevlátá, vy víte? Nemyslím si. My normálně veřejně říkáme, že má OCD, což je ta obsedantivně kompulzivní porucha. Jo, tohle to o tom jsem slyšel. Si jako nemeje furt ruce, ale třeba nesmím šahat na jeho prádlo. On si ho musí prostě prát sám, protože má svůj systém, jak si ho pověsit. Jak si ho, jo. A já jsem jednou mu chtěla udělat radost. Takhle, Ivanka na moje prádlo taky nesáhá, protože neví, kde ho mám. A já ho těžko hledám, takže já když ho najdu, tak ne, promiňte, no, takže on si chce prádlo věšet sám, tak to je pro vás ale výhoda, ne? On to tak prezentuje a já tím, že jsem chtěla být taková ta hodná manželka, která mu pomůže. Ano, vyjde vstříc. Vyjde vstříc, ještě jsem to tak jako hezky pověsila, aby měla radost a stejně to bylo blbě, tak jsem si říkala, že... A vy to věšíte ještě prádlo, jo? To už ne. Protože já si zapnu sušičku a pak to beru rovnou z pračky. Já taky. No, a zase tam ale tak to dávám. Ale on to věší proto, protože mu to ta sušička z... Zmačka. Ne, zmenšuje. Zmenšuje. Zdrcne, nebo jak sušička. To má blbý starý materiály nějaký, no. Bavlna. On má jednu značku a něco. Jenom bavlna? Mhm. Jo. No a tak to má poruchu na prádlo takovouhle možná. Jenom. Poruchu na prádlo, pak jsme ještě řešili lednici. Lednici? Že to má prostě nějaký celosvětově daný systém, kde co patří. Ano, to je určený trošku. Já vím, že to je určený, tak ale mě doma to neučili, my jsme to dávali, kde bylo místo a tak... Takhle, my máme místo všude v lednici. My taky. Nám kdykoliv přijdete, tak si můžete tam cokoliv k nám dát. Jo, i nápoje, ta je lehounka, můžete ji odstěhovat rovnou. Ale tak on trvá na tom, no tak to trošku chápu. Už netrvá. Aby, ne. Já jsem si udělala svoji vlastní poličku, takže já si to tam cpu, jak chci a on si dělá ty systémy. A tak je obdivuhodný, že s tím dokážete žít, někdy to v těch partnerských vztazích dělá problémy, že jo? Tak byly různé fáze. Fáze toho, že se s tím nedalo žít z jeho strany. Hmm. Ale myslím si, že teď jsme nastoupili nějakou cestu kompromisu. Jo, ano. Takže třeba já mám všude hrozně ráda kytky a kompromis je, že teda se půlky těch kytek zbavím. A četla jste o tom, že to, že dávají kyslík, že to je pověra? To mi přesně říkal. Hmm. Ne, že to je pověra. On mi říkal, že mu berou vzduch. No, oni dokonce v noci ho berou, ráno ho měli dávat a ukázalo se, že ne, nebo v obráceně. Aha, tak to já mu řeknu, on se doufám bude prostě dívat. Kytky žádný vzduch nedávají, jenom berou. Aha. Tak já měl pokoj plný kytek jako dítě. A hned se mi to vybavilo, jak jsem měli ráno úplně lapal po zimě. Hned jsem odevřel okno, protože... A maminka myslela, že mi tam dává kyslíkovou bombu. No tak už chápu, proč říkal, že tam nemůže dýchat doma. No tak to podejď, když se to přežene, tak... No a vy používáte taky Instagram a sociální sítě, jo? Používám, ale používáme trošku tak jinak, než se asi používají, no. Že nemám problém tam psát o těch věcech, které jsou úplně jakoby reálné a pravdivé, že jsme se s manželem pohádali, že máme krizi, že jsem nemocná, nenamalovaná, že jsem křičela na děti. Prostě tak, jak ten život opravdu žiju v reálu, tak sdílím i na sociálních sítích. Třeba teďka
nedávno. Já totiž o tom přemýšlím. To nejste jenom vy. Já některý ty lidi čtu, já jsem úplně z toho fascinovaný. Dneska ráno, to si neumíte představit, mě bolela hlava, tak jsem si udělala vajíčka. A to a já na to koukám a říkám si, a proč nám to všem píšeš? Já. A tak takhle asi úplně... Ale jako proč, v čem to těm lidem dělá dobře? Nebo popisu, jak byla nakoupit, tohle se mi zdálo drahý, tak jsem vzala ty kedlubny vedle. A to, a teď já to čtu. To nevím, koho sledujete. No takovýhle typy. Aha. Já ty, co říkáte, že to neděláte jako ty ostatní, tak ty já někdy sleduju, protože já jsem jako fascinovaný, jak to soukromí nepotřebujou. Jo, to je pravda, ale já spíš jakoby, třeba jsem chodila, měla jsem takový hedvábný kalhoty a udělala se mi tam díra na zadku. Já jsem to nevěděla, chodila jsem po Praze, po schůzkách, přišla jsem domů a manžel říká, ty jsi takhle někde byla? A říkám, jak? Jako jasně, takhle jsem byla. A víš o tom, že máš díru na prdeli? A já úplně jako fakt. Takže bylo to šílený, bylo to trapný. Ale vlastně tím, že jsem to sdílela, tak jste si ulevila jako? Tak vlastně jsem se tomu zasmála. Promiňte, co jste sdílela? Vy jste tam dala tu fotku? Dala jsem fotku ze zadu, jak mám ten... Jako nebrom... Čili ty, co to náhodou ve městě neviděli, to měli. Tak to jako... No tak to je ta magie. Tak jestli jste to náhodou prošvihli, tady je ta moje zadnice náhá dnes odpoledne. Dnes spíš jsem chtěla pomoct těm lidem, kteří se prostě zhroutí kvůli nějaký trapný situaci. Ale víte, oni si všichni tak pomáhají, až některý chodí do blázince potom z toho, protože všichni hrozně si pořád pomáhají. Teda na těch sociálních sítích to tvrděj, do toho dávají ty citáty, život není jen tak a měj rád opravdovou lásku. A k tomu jsou tam, sebe, no, občas je tam Ježíš takový posmutnělej. A teď je to, a děti furt, náš Jaroušek dneska, v poledne, kakao. Večer. A já si vždycky říkám, a jak dospěli k tomu, že tohle je ta pomoc těm druhým, protože když jsem se díval na takový studie o tom, tak oni říkají, že Facebook slouží vlastně jako výstavní nebo výkladní skříň štěstí, ano. Která deprimuje všechny ostatní. Mě taky. Že takový štěstí neprožívá. Ano, ano. No ale tak máte aspoň pestrý život, protože jako herečka, vlastně výtvarnice přes šperky. Prosím vás, to děláte i pro muže ty šperky? Ano. Jo? Chcete nějaký? No. Já nemám ruce, já mám takový hrabátka jenom, takže já si šperky na to nemusím dávat, ale třeba časem, že jo, tak to se, kde se můžu podívat na nabídku? Jmenuje se to Ador. Ador? Ador šperky, webovky máme. My nějak jako se moc nerozmachujeme, ne. Aby jsme mohli furt to dělat osobně s kamarádkou Zuzkou Šulajovou a setkávat se s těma lidma a takový osobní přístup, který tady moc není. No. A co teď píšete? Píšete něco? Mám rozepsáno, ale tím, že jsem si sama sobě pánem a vydávám si to sama všechno, tak na sebe nějak netlačím a bude to ještě dlouho trvat. A o čem to je? Zase nějaký hrůzy? Hrůzy už asi ne. Já spíš tak jako srandovně, tak jako odlehčit ten život a ty hrůzy. Jo. Zasmát se sama sobě, přesně. No tak vypadá to, že se vám to daří dobře, ne? Jo, tak už jsem docela daleko. Držím vám palce. Děkuju. Vlastina Svátková. Děkuju.